Lukáš Hodík, jo? Tak oni mě o tom povídali, jak se k té váze dostali. 220 kg, to je prostě váha, kde borec se na to chystá x let. To je prostě, buď tomu zasvětí celý život, nebo několik let, mají k tomu brutální tréninky prostě, jo, brutální jídelníček a sypou. Prostě musí, máme daný, u nás v rodině zvedá třeba 300 na bench, rozumíš mi? Prostě my to tak máme. Tak to máš světový rekord, vole, v rodině. To sypí, že jo? Řekne Hagar Dunka a prostě tam to je úplně jináčí generace. Hej, Jardo, vole, sledujou tě lidi, proč tady lžeš, kurva? Já nelžu, si blázen, prober se, otevři oči. Ty zvedl 220 kg třikrát. No, si, prostě rozumíte, borci 220 kg na soutěži, jo, co, to Evropa je myslím 230, jo. Jseš na že facku, vyhrajete, fakt, no že vyhrajete chlapče. Evropu. Borec se na to připravuje x let a tak dále. Pak přijde Jarda, rozumíš, grilovačka ve stylu, vole, dá si žváro, přijde do fitka. Ta sranda tě přejde, neboj. A zvedne 220 kg. Ještě si to užij, ještě ti to Já jenom, nechám. Abyste